Strategický zahraniční partner v podstatě převzal fungující systém vodárenský a začal ho provozovat za účelem svého zisku. Nic se nezměnilo, lidé zůstali stejní, změnily se jenom nálepky a loga na monterkách, na objektách. My jsme uměli všechno, on si převzal naše zaměstnance, převzal si naše know-how a převzal si naši ziskovou část. My jako občané platíme cenu za vodu jako vodné stočné. V této ceně je kalkulovaný schválený zisk, činí 10, 15, 20% podle schválení. A ten rozdíl je v tom, že pokud vodárnu provozuje obecní vodárna, tak tento zisk zůstává v této vodárně. Pokud vodárnu provozuje soukromý subjekt, tak tento zisk, který vlastně od nás tahle vodárna vybere, je odváděn mimo republiku do kapsy soukromých subjektů. V praxi to znamená, že z každého kubíku vody, za který lidé platí ve Zlíně 86 korun, je už dopředu 11 korun vyčleněno jako zisk zahraničního koncernu. Že tyto peníze odtečou do zahraničí, se dá vyčíst ze stručné věty ve výroční zprávě. Společnost předpokládá použití zisku na výplatu dividend. A jediným akcionářem, kterému dividendy náleží, je francouzská Veolia. Byl slíben přístup k dotacím. A naopak, přesně to uzavřením této smlouvy se přístup k dotacím ztratil. Takže VAK není způsobilým žadatelem o dotace a stejně tak ani obce a města v jeho působnosti, což je, myslím si, že tragické. Tak pokud by nabylo právní moci rozsudek krajského soudu, který říká, že valná hromada z roku 2004, kde se rozhodlo o provozním modelu, je neplatná, tak to by pro nás bylo obrovské vysvobození, protože v tu chvíli bychom si sáhli na evropské peníze, mohli bychom spravit nebo zrekonstruovat naši vodohospodářskou infrastrukturu. No a samozřejmě bychom nemuseli sahat do našeho rozpočtu při každé větší investici do kanalizací. Soudní spory dopadly pro občany výborně. Co víc si přát? Akorát fakticky se nic nezměnilo. Peníze z vodného a stočného mizí stále v zahraničí a největší akcionáři vodovodu a kanalizací to podporují. V podstatě oni dělají všechno proto, aby ten stav zůstal zachovaný takový, jaký je, nejméně do toho roku 2034. Díky soudu bylo rozkryto, že jednání od prvopočátku bylo připravováno ve spolupráci s Veolií. Ta získala přístup k hlasovacím právům, kterými si potom nechala prohlasovat to, co sama potřebovala. V tomto procesu měl každý vztah, krok a manipulace svůj smysl, byly přesně načasovány, stejně jako jednání každé právnické nebo fyzické osoby z této organizované skupiny. Žádné jednání, žádný vztah nebyl nahodilý. Proces, který proběhl, byl mimořádně nemravný. Ta smlouva je uzavřena až do roku 2034 a každý rok generuje zisk pro Veolii v řádech desítek milionů korun. Bavíme se o 60 až 80 milionech korun ročně. Pro městskou vodárnu i pro soukromníka platí, že si do ceny vodného a stočného započítávají přiměřený zisk, který se pohybuje mezi 10 až 20%. Rozdíl je v tom, co se s tímto ziskem děje dál. Městské vodárny ho v naprosté většině ponechávají ve společnosti na opravu infrastruktury. Soukromé firmy si ho jako vyplacenou dividendu odvádí pryč. Od roku 2004 už jsme přišli o 1 miliardu korun. A to jenom na tom, že vlastně tržby z vodno-stočného inkasoval někdo jiný než společnost vodovody a kanalizace, která je ovládaná městy a obci. Že jsme ztratili možnost čerpat evropské dotace. Já vím, že dneska mají obce a města v šuplících projekty za stovky milionů korun na rekonstrukci kanalizačních sítí a vodovodního potrubí, ale nerealizují je, protože na to nemají peníze. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete.
A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě, není to škoda? S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.